Čistá řeka Sázava 2018 je za námi, ať žije Čistá řeka Sázava 2019, chtělo by se říct. Tak lehce se ale s letošním tradičním jarním úklidem břehu řeky rozloučit nechceme. Jaký tedy 13. ročník byl? Ve stručnosti. Na 90-kilometrovém úseku, který se uklízal v režii Posázaví OPS, se během 3 dnů sezbíralo 16 tun odpadků, zhruba o 3 tuny méně než loni. Postaralo se o to přes 800 dobrovolníků. Dejme slovo některým z nich. Lidi mají zájem čistit, čistí opravdu poctivě. Dneska je tady maximální počet účastníků a odpadků opravdu je minimálně. Dneska jsme jich nazbírali opravdu moc málo a hledali jsme na různých místech, kde dříve odpadky byly, ale nic jsme nenašli. Protože se o Čisté řece Sázavě ví, o této akci, předem se avízuje. Někteří lidé vidíme, že i čekají na břehu, třeba rybáři, aby jsme jim náhodou nesebrali loďku nebo podobně. Takže opravdu asi je jim trošku studno a nenechávají tam to, co jsme tam dříve nacházeli. Martin Moravec je u projektu Čistá řeka Sázava od jeho prvopočátku. Může proto srovnávat. Přiznává, že nebýt starých skládek dál od řeky, bylo by sezbíraného odpadu ještě mnohem méně. Samotné břehy jsou za ty roky úklidu podstatně čistší. Takže se blíží ta doba, když jsi říkal, že se Čistá řeka Sázava bude jezdit za odměnu. Já si myslím, že to je už teďko a myslím to vážně, protože když si vzpomenu, jak jsme bývali sedřený před lety, tak dneska jednak tím, že už to všichni znají a těch pár lidí, kteří přijdou noví, tak se to rychle naučí. Navíc taky support posázaví a všechno funguje bezvadně, takže tohle je za odměnu už, byť je to prostě samozřejmě sbírání odpadků. K pravidelným účastníkům jarního úklidu řeky Sázavy patří také žáci ze základní školy v Uhlířských Janovicích, která je odloučeným pracovištěm základní školy ve Zruči nad Sázavou. Akce je pro ně zároveň vzpomínkou na paní učitelku Ludmilu Wisnerovou, která před rokem zemřela. Její jméno zůstane s Čistou řekou Sázavou už jednou provždy spojeno také prostřednictvím chutných rohlíčků. Je to tedy příběh naší kolegyně, kamarádky, která už bohužel rok není mezi námi, ale naučila nás péct tyto úžasné rohlíčky a my je s dětmi každý rok na Čistou řeku Sázavu pečeme. A děti pomáhají, vlastně už je pečou úplně sami. A můžete říct, jakou náplň jsme do nich dali? Co jsme do nich dávali? Marmeládu. Ano, marmeládu a co ještě? Ořechy. Ořechy a tvaroh, ano. Ořechové s marmeládou a s tvarohem. Poprvé při úklidu břehu Sázavy přiložili ruce k dílu také členové spolku Spolu rádi, který prostřednictvím různých akcí propojuje osoby se zdravotním postižením a lidi bez handicapu. Pomáhá tím znevýhodněným plnohodnotně si užít volný čas, získat nové přátele, zkušenosti a rozvinout sociální dovednosti. Zdravým lidem zase umožňuje spatřit svět očima handicapovaných. Tady se nám na téhle akci líbí, že jsme se spojili ještě i s dalšími lidmi, a to dobrovolníky, kteří čistí řeku Sázavu, což je něco užitečného a krásného. Vyšlo nám i počasí, takže jsme měli zároveň krásný výlet, ale zároveň užitečnou činnost a budeme na to dlouho vzpomínat, obzvlášť protože teď jdeme poprvé na loď a nikdo z nás to neumí, takže zážitky budou opravdu silné. A první den nás překvapil trochu nepořádek, ale druhý den jsme zase šli podél Nespek a tam je vidět, že ty lidi si té krajiny velice váží, takže naopak druhý den jsme téměř žádné odpadky nenašli a byli jsme za to rádi. Určitě přijdeme i příští rok, letos to bylo v menším počtu, tak protože jsme testovali terén a jak to všechno funguje, ale příští rok se přidáme ve větším počtu. Smysl projektu Čistá řeka Sázava se během 13 let existence změnil. Dávno už není jen honbou za tunami odpadků. V první řadě spojuje lidi stejného smýšlení, kterým není lhostejný osud prostředí, v němž žijí. Držet rytmus s Čistou řekou Sázavou proto budou dobrovolníci určitě i nadále.